Představte si, že jste na schůzce v prvním patře vaší kanceláře. Této schůzky se také účastní osoba se zdravotním postižením, která je na invalidním vozíku. Zde je vždy riziko, že by tato budova mohla být evakuována, a to z jakéhokoliv důvodu. Je nesmírně důležité, aby evakuace proběhla rychle a efektivně, aby bylo zajištěno, že každý bude odveden do bezpečí včas. V případě nebezpečí se vypne elektřina a tudíž nebude možné použít výtah. To znamená, že osoby na vozíku musí být odvedeny ven přes schodiště někým ze zaměstnanců. Pro tyto účely je tudíž nezbytné mít k dispozici nějakou evakuační pomůcku. Evakuační matrace Escape Plus nabízí řešení pro záchranu života, které je překvapivě jednoduché a rychle použitelné. Escape Plus matrace budou strategicky rozmístěny na různých místech budovy, často v blízkosti schodišť. Evakuační matrace Escape Plus je připravena k použití v několika jednoduchých krocích. Vozíčkář je umístěn na evakuační matraci Escape Plus, popruh je upevněn kolem jeho těla s cílem zajistit mimořádnou stabilitu. Nejdelší chlopeň bude použita na překrytí těla jako první. Poté bude překryta kratší chlopeň a to vše za použití silného suchého zipu. Jako poslední bude ke zbytku Escape Plus připevněna chlopeň, která je na konci matrace, a tím bude Escape Plus připravena k použití. V tomto okamžiku je člověk zabalen ve vzniklém vaku a může být zahájena evakuace. Díky dlouhému tažnému popruhu při pohybu Escape Plus může stát zaměstnanec rovně, aby se předešlo zranění. V případě evakuace těžší osoby může druhý zaměstnanec fungovat jako brzda za použití tažného popruhu na druhém konci Escape Plus. Jak můžete vidět, Escape Plus může být dokonce použita na točitých schodech. Kratší tažný popruh může posloužit k většímu použití síly v případě, že je zde méně místa. Zaměstnanec a osoba na Escape Plus tak mohou rychleji a jednodušeji najít cestu po schodech dolů. Escape Plus je život zachraňující investice. A co více, Escape Plus je celkem laciné řešení v porovnání s konkurenčními produkty. Evakuační matrace je vhodná pro všechny druhy evakuačních plánů a všechny druhy schodů. Escape Plus také nezpůsobuje žádné kolize a umožňuje plynulou evakuaci na schodišti. Závěrem je možné uvést, tak jak je zřejmé z tohoto videa, že Escape Plus je velmi rychlá a příjemná pomůcka pro ty, kdo ji používají.